Srdečně tě zdravím. Mám pro tebe dneska něco pěkného a to je nahrávka, kde uslyšíš Charlene Steinkamp, ženu, která má Bohem zachráněné manželství. Díky tomu, že Pán Bůh drží slovo a díky tomu, že když se člověk modlí a nevzdává, ať už situace vypadá jak chce, tak Pán Bůh zachraňuje mrtvá nebo bolavá manželství. A tak pojď si poslechnout, co k tomu může říct žena, která na modlitbách vybojovala uzdravení, záchranu manželství, navzdory rozvodu a další chystané svatby. God is an awesome, mighty God. Bůh je úžasný a mocný. If you read Charlene Kears, you know I like the word awesome. Jestli čteš moje každodenní biblická zamyšlení, tak víš, že mám ráda slovo úžasný. Because there is no other better word that I can think of than sovereign or holy. Protože není žádné jiné lepší slovo, které by mě k tomu napadlo, kromě slova svrchovaný anebo svatý. But God is awesome. Bůh je úžasný. He loves you and he cares about you. Má tě rád, záleží mu na tobě. And he wants to show you, and he wants to speak to you, and he wants to direct your steps. Chce ti ukazovat cestu, chce k tobě mluvit a chce vést tvoje kroky. It's amazing love. And he can touch and speak and change your spouse's heart and heart. Bůh je úžasná láska a on může mluvit k zatvrzelému srdci tvého manžela nebo manželky. A může mu proměnit srdce. As much as he can touch ours, we must believe that God is able. Přesně tak, jako se taky dokáže dotknout našich srdcí. Musíme věřit, že Bůh je mocen, že on to dokáže. That nothing is too hard. Oh, wait. Že pro něj nic není příliš nemožné. Ale počkat. You don't know my spouse. You don't know my husband. You don't know my wife. Charlene, počkej, ty neznáš mého manžela. Ty neznáš moji manželku. I don't need to, because I know God. Já nepotřebuji znát tvého manžela nebo manželku, protože znám Boha. And God is awesome and sovereign and mighty. Bůh je úžasný, je svrchovaný. Je svatý, je mocný. And he is able to do anything. A on dokáže udělat cokoliv. And I know that seems impossible. The testimonies that we have every week are... A já vím, že ti to může připadat nemožné. Ale ta svědectví, která nám přicházejí každý týden... Saturday on Charlene Kears are new... from people of what God has been doing in their life. To jsou svědectví čerstva, která přicházejí každý týden a svědčí o tom, co Pán Bůh dělá. We have been praying that the walls of silence, the walls of lack of communication would be knocked down, and I am telling you over and over again. My jsme se poslední dobou modlili za to, aby padaly hradby mezi manželi, aby padaly stěny, tam, kde se nekomunikuje, tam, kde je mlčení. We are hearing how people have not heard from their spouse in years. God is opening the door. A dozvídáme se, že i ve vztazích, kde už roky se nekomunikovalo, tam, kde lidé bydleli odděleně a vůbec spolu nekomunikovali, tak dozvídáme se svědectví, že tyhle stěny padají. We got one. Just recently, Jane, I'll just use her first name, just did a testimony that she had not ever gotten a birthday card. A třeba uvedu příklad Jane, řeknu její křestní jméno. Nedávno napsala svědectví. And if you have been reading the Saturday praises, there's been a run recently of people getting birthday cards. Everybody has started to pray that they would hear from their spouse. A ona se dočetla v těch svědectvích, že poslední dobou se tak mezi našimi manželi a manželkami stojícími na slově rozmohlo
to, že se začali modlit, Pane Bože, prosím tě pomoz, ať mi manžel, manželka pošle přání k narozeninám. A ona si tohle četla. And we have had, I don't know how many, just all of a sudden started saying that. Well, we got Mandy from England. Spousta lidí, co se modlí za záchranu manželství, se takhle poslední dobou konkrétně modlí. Taky Mandy z Anglie. Wrote us an email, and you know Mandy because she's come over here many times from England. They just got divorced this year. Guess what? He sent her an email of happy birthday. Tenhle rok se rozvedli. Vy ji znáte, protože ona nás už dlouho navštěvuje. A představte si, modlila se za to, aby jí manžel kontaktoval na její narozeniny. A opravdu se to stalo, opravdu jí napsal přání. She was just blown away. And Jane says, I haven't heard from him in so long for a birthday card. And so I decided, since everybody else has been praying for it, I'm going to pray. So she... A tak tahle Jane se taky rozhodla, dobře, tak když se všichni ostatní modlí za přání k narozeninám od manžela nebo manželky, tak já to taky udělám. Prayed for it specifically to get one, and she got one this year. A tak se za to konkrétně modlila, aby tenhle rok dostala od manžela přání k narozeninám. A hádejte, co se stalo. Dostala ho. You know what? God is a God that can move mountains. Víte co? Bůh je Bůh, který dokáže pohnout horou. God's an awesome God and he can do anything. On je úžasný Bůh, který dokáže udělat cokoliv. So even little things like getting a birthday card or saying happy anniversary, you know what? They cannot forget the dates. They can... Takže i když jde o takové maličkosti jako přání k narozeninám nebo přání k výročí svatby, víte, vaši manželé a manželky nemůžou zapomenout na vaše důležitá data, třeba na vaše výročí nebo narození. Never forget you. You are one flesh, so regardless of what they say or are doing, they cannot forget. This is... Vy jste totiž, ty jsi se svým manželem nebo se svojí manželkou jedno tělo, takže ať už ten člověk říká nebo dělá cokoliv, tak nemůže na tebe zapomenout. It's just proving it so greatly with our Saturday testimony. So we're just... A ta sobotní svědectví, která pravidelně posíláme, to dokazují. Thrilled about that. He can touch and change and speak to your spouse. Máme z toho obrovskou radost. Pán Bůh se může dotknout tvého manžela nebo manželky, změnit toho člověka, mluvit k němu. To send you a card or pick up the phone or leave a message or whatever. Může toho člověka inspirovat, aby zvednul telefon, zavolal ti nebo ti poslal zprávu anebo ti poslal nějaké přání. Don't ever doubt what God can do and that they... can accept the Lord Jesus Christ as their savior. And... Nikdy nepochybuj o tom, co Pán Bůh dokáže udělat. A taky nepochybuj, že tvůj manžel nebo manželka může přijmout Ježíše jako svého pána a zachránce. Lord of their lives. God has all the answers for every one of your questions. Bůh má odpověď na každou tvoji otázku, na každou jednu. I know you may not ask him. You may ask everybody else for the answers. A já vím, že ty možná Pánu Bohu nekladeš otázky. Možná, že chodíš za jinými lidmi a jim kladeš otázky a jich se ptáš. I challenge you every time when you have a real big question, write it down. And... Ale já tě srdečně povzbuzuju. Vždycky, když budeš mít nějakou důležitou otázku, zapiš si ji. Journal and then say, Lord, I want you to show me. Speak to me through the word of God. Speak to me. Zapiš si ji do duchovního deníku a řekni, Pane Bože, prosím tě, mluv ke mně. Mluv ke mně svým slovem, Biblí. Me through a sermon that I may hear. Speak to me through a song. Mluv ke mně nějakým kázáním. Nebo nějakou písničkou. However you're going to do it, God can speak. That's
what I failed to understand. Pane Bože, ať už ke mně chceš mluvit jakýmkoliv způsobem, mluv ke mně. A přesně tohle jsem já, Charlene, nedělala. V téhle oblasti jsem selhala. That was my biggest mistake, is I didn't think God could speak to me. A to byla moje největší životní chyba. Že jsem si nemyslela, že by Pán Bůh ke mně vůbec mohl mluvit. And I just got so angry at God, angry with my spouse for what he was doing, that a začala jsem být na manžela, na Boba, tak naštvaná, plná hněvu vůči Bobovi, kvůli tomu, co dělal. I did divorce him. I did give up. A tak jsem se s ním rozvedla a vzdala jsem to. I didn't hold on, but I felt like I had held on the first 19 years. How long am I supposed to hold on? Prostě jsem to vzdala. Já jsem si totiž říkala, no tak jako držela jsem se našeho manželství zuby nehty 19 let a jak dlouho to mám ještě vydržet? Forever, that's the answer. A odpověď zní napořád, navždycky. Nothing is too hard. God created marriage. God is asking you to join his army. Pán Bůh stvořil manželství a Pán Bůh tě zve a prosí, ať se přidáš k jeho armádě. He's got ammunition that he wants to give you. A má pro tebe munici, kterou ti chce dát. He wants you to learn how to put on the armor of God. A Bůh taky chce, ať se naučíš oblékat si Boží zbroj. And he wants to protect you from the adversary. A Bůh tě taky chce chránit před protivníkem, před nepřítelem. A tenhle citát, tahle nahrávka pochází z podcastu God Heals Hurting Marriages autorky Charlene Steinka. A zdrojem je služba Rejoice Marriage Ministries. A jejich webová stránka bude v popisu videa na YouTube. A tak já ti srdečně děkuju za to, že jsem se s tebou dneska mohla setkat tímhle novým způsobem. A i když vím, že tohle tlumočení a tahle snaha, že nebyly dokonalé, ale přesto, jestli máš pocit, že tohle by mohl být přínosný, dobrý, nový způsob, jak bychom se mohli setkávat a navzájem povzbuzovat, tak budu moc ráda, když mi to nějak vyjádříš. Třeba na YouTube je to možné takhle vyjádřit. A ať ti Pán Bůh žehná a posiluje tě. Jsem za tebe vděčná a denně se za tebe a za vás modlím.